v létě, když se otočí ten správný vítr, jo, takový ten vlahej vánek, tak toto nese, toto nese. A jak to smrdí? Sladce, těžce. V Česku máme téměř 200 legálně provozovaných skládek komunálního odpadu. Z pohledu zdraví a životního prostředí jde o nejhorší způsob nakládání s odpady. V roce 2023 má proto podle platného zákona skládkování směsného komunálního odpadu skončit. Některé skládky teď ale rostou rychleji než kdykoliv předtím a s tím i rizika pro životní prostředí v jejich okolí. Některé obce navíc upozorňují na obcházení zákona. Poplatky, které jim provozovatelé skládky mají dávat na zmírnění dopadů ze skládkování, jsou podle nich nižší, než stanovuje zákon. Jde přitom ročně o 100 miliony. Na dvě takové skládky jsme se jeli podívat. Ten tadyhle jsem chtěl ukázat akorát video, který natočil kamarád, který bydlí nedaleko skládky. Samozřejmě mu to vadí. Vadí nám to tady všem. Vadí nám nejenom skládka jako taková, z který v létě se line dost nelibej zápach, teda no a tohle, co se dostává do spodních vod. Ono už to bylo kolikrát popsané. Proto taky byla sepsaná petice, jo, tuším, že ke 2000 podpisů. Jo. Jak zavaný vítr, tak ty slabý pytlíky lítají sem. Ale co pa pytlíky, ale mouchy. To je ještě v létě, na ty bych vás zapomněl, na mušky zlatý, protože těch je tady. Jo, to nepamatuju. Začali tam navážet hlínu, udělali se tam nějaký vrty, protože bohužel z toho samozřejmě teče i kontaminovaná voda, takže tam udělali nějaký vrty kolem dokola té skládky, snaží se najít ten únik té kontaminované vody a nějakým způsobem ho zamezit. Tady obzvláště, co v té kontaminované vodě, co nás tam hodně trápí, tak je to teda překročení hodnoty arzénu. Ten byl překročený výrazně. Celá situace se sleduje a zatím nemáme důvod se obávat nějakých opravdu problémů, které by mohly ohrožovat zdraví a život občanů města. Je pravda, že na té cestě byly překročené limity těžkých kovů, a to arzenu, molybdenu a ještě jednoho kobaltu. Ale zatím opravdu není prokázáno, že je to právě z naší skládky Hrádek. Jo? Protože tam samozřejmě v okolí probíhá intenzivní zemědělská činnost a samozřejmě i z chemických postřiků mohou tyto látky pocházet. Naše teda rozbory ukázali, že se jedná o průsakovou vodu. V takovémto případě, abychom mohli vést správní řízení, potřebujeme nespochybnitelné výsledky autorizované firmy, která se rozbory zabývá. Tento rozbor jsme zadali a do dnešního dne čekáme na jeho výsledky. Společnost AVCZ nám k tomu rozhovor odmítla s tím, že odpoví pouze písemně. Ptali jsme se, jaká opatření proti vytékání skládkové vody do okolí udělali? Provádíme opatření navržená odbornou společností a schválená inspekcí životního prostředí. Odpověděla tisková mluvčí. Na tom spodku té skládky, na začátku toho lesa je sběrná jímka a když ta jímka se naplní z té skládky těma kalama skládkovejma, tak se to zase vypouští čerpadlem hadicí nahoru, zase zpátky na skládku a protejká to tou skládkou, kde se zachytí zase. A to je možný prej, to je možnost. Ale oni samozřejmě, aby si ulehčili práci, tak to vemou, vzali, hodí hadici ven a pustí to sem ke mně. No a teď teklo taková příšerná kejda, hrozná, vytejkala, jo, sem ke mně. No a pan soused šel náhodou okolo
a natočil to. Jo. Díky tomu to přestalo, protože jinak já nevím, jestli to tam teklo půl hodiny anebo 10 let. To člověk nepozná už. Jo. No tak si, pijte si vodu s arzénem. Jo. Když nikdo neví, jestli to se dostane do studny, jestli vám to kontaminuje půdu a kdo to z té půdy kdy dostane. Zatím máme k dispozici informace o tom, že studny v okolí té skládky zasaženy nebyly. A ta voda ze studen se analyzuje na všechny těžké kovy průběžně. A já nevím, případně i organické polutanty? Průběžně se ty studny testují a právě provádí to ta společnost odpadové hospodářství. Zeptali jsme se firmy AVCZ. Jaké parametry se sledují u studen v okolí skládky? Tisková mluvčí odpověděla. Máme stanovenou podmínku sledovat kvalitu vody pouze u jedné studny a tuto podmínku plníme. Pan starosta sliboval tady Hořovický, že když by náhodou se někomu dostala něco špatného do studny, takže buď to udělá novou studnu, což je nesmysl tady, když je to kontaminovaný, anebo že přitáhne vodovod. Jo? Obec by snad měla bránit nás, tady obyvatele, naš tady toho regionu, a ne podnik AV. Teda, jo? Já jsem podával trestní oznámení na policii, na tom podnik AV. No, policie to nějak, že to neví, jestli to je trestný čin, nebo jestli to je nějaký přestupek, a předali to na odbor životního prostředí do Hořovic, na obecní úřad, a ty to zase předali na Českou inspekci životního prostředí, který tady asi tak po měsíci, myslím, nebo po 3 týdnech sem přišli a chtěli vidět, kde to teda vytejkalo, tak jsem jim ukázal, jo, a oni, že si tam vezmou vzorky a vezmou i kontrolní vzorek někde jinde v tom lese, jo, protože to vypouštěli vlastně do lesa, no, a takže, ale ještě jsem se nedozvěděl, jestli, nedali mi ještě znát, jaký jsou výsledky, to jsem se nedozvěděl ještě. On má natočené na video, že z té skládky byly vypuštěny skládkové vody do lesa a v té věci podal trestní oznámení, víte o tom? Nebyl jsem zatím nikým kontaktován a o podání toho trestního oznámení nevím. A co tomu říkáte, že do lesa byly vypouštěny skládkové vody? Já ani tuhle informaci nemám ji, takže samozřejmě pokud by to tak bylo, tak by to bylo určitě jaksi nějakým způsobem postiženo, to tím jsem si jist, takže nechávám to na odbornících. A jestli bylo někde něco natočeno, tak jsem přesvědčen o tom, že už to někdo řeší. A jsem také přesvědčen o tom, že to vyřeší. Díky petici začali skládku alespoň zahrnovat zeminou a něco se na pohled zlepšilo. Pod skládkou se však stále objevuje zvláštní tmavá tekutina. Skládkování bylo navíc opět rozšířeno až k okraji lesa, takže obavy z možných rizik trvají dál. Skládka velmi často a dá se říct pravidelně hořela, zasahovali tady několikrát hasiči a dá se říct, že nejspíš i to, že byla předčasnější nebo rychle zavenazená zeminou, bylo důsledkem toho, že nebyli schopni ten požár vně skládky uhasit. Jak jsme zjistili, na obdobné problémy si stěžují také obyvatelé v Čáslavi. Časté požáry, zápach, průjezd nákladních vozů s odpady centrem města a tak dále. To loni vyústilo v bouřlivé protesty obyvatel a volby tu pak smetly bývalé vedení města. Současným provozovatelem skládky v Čáslavi je stejně jako v Hořovicích společnost AVCZ. A také zde, z podnětu občanů, zasahovala inspekce a společnosti vyměřila pokutu 500 000 korun. Porušení spočívalo v tom, že na skládku v Čáslavi zavezla odpady a nakládala teda tam z odpady, které pocházely ze sanace lagun v Ostravě,
a to nakládání tam bylo v rozporu s provozním řádem skládky, který je nedílnou součástí integrovaného povolení. Pokuta nabyla tedy právní moci a byla uhrazena 7. listopadu loňského roku. Pokuta jako pro nás, pro občany nic neřeší. Ta nám tady to životní prostředí jako nezlepší. Jo? Navíc to je prostě směšný, ta pokuta. Jsou informace veřejně už teďka jako dostupné, že se skládka má stále ještě navyšovat. A přitom nikdo samozřejmě netuší, neví, jakým způsobem se s tím nebezpečným odpadem tam nakládá. Když sem doletí i do té pytlík, tak sem zcela jistě doletí daleko méně hmotná tělesa, že jo, odtamtud, to je ten prach, plyny odtamtud, všecko, a to všecko my tady dejcháme, protože, jak říkám, je to na západě a převažující proudění je západní, že jo, takže v podstatě všechno to jde přes nás a do centra města. U Čáslavy hořela skládka komunálního odpadu. Požár měl v jednu chvíli rozsah až 100x 250 metrů, než se ho 60 hasičům za pomoci vrtulníků podařilo dostat pod kontrolu. Příčina je zatím neznáma. Rachot požárního vrtulníku poslouchali od rána obyvatelé Čáslavy. Na okraji města začala v noci hořet soukromá skládka komunálního odpadu. Jako příčinu prověřují hasiči dvě verze. Nedbalost nebo úmysl. Ale to zhořelo taky, no. Letos zhořelo, ale nejenom na úseku 10x10 metrů. No, bylo to i v Čáslavských novinách, že hořelo. Já tady bydlím na Bělišti a jednou v noci jsem otevřela okno a slyšela jsem velký hukot. Tak jsem koukala, že co to je, protože to bylo ve 3 hodiny. A viděla jsem, že jede velký modrý auto s přívěsem. Pak jsem ho ještě jednou viděla, tak jsem šla za sousedkou, jestli taky viděla ty auta, že jedou v noci ve 3 a ona mi říkala, že jo. A že ona je zase vidí ve 4 hodiny, jak jdou už prázdné ze skládky, protože najíždějí na kanály. Město navíc zjistilo, že poplatky, které jim provozovatel skládky má dávat na zmírnění dopadů ze skládkování, jsou nižší, než stanovuje zákon, a že by tak ročně mohlo přicházet o 100 miliony. My jsme zjistili, že dostáváme ročně zhruba 13,5 milionu korun na poplatcích za uložené odpady. A přitom víme, že na skládce skončí více jak 340 tisíc tun odpadu ročně. Z takového množství odpadů je tedy spoplatněno zhruba necelých 10%. Podle zákona má být ale spoplatněno 80%. A při stanovené ceně 500 korun za tunu uloženého odpadu by měla obec od provozovatele skládky dostat 136 milionů korun, tedy 10x více. Na skládku v Čáslavi se navíc vozí i nebezpečné odpady, kde poplatky jsou ještě vyšší. Pouze 20% odpadů je možno využít na takzvané technické zabezpečení skládky a tyto odpady poplatkové povinnosti nepodléhají. Firma AV nám k tomu sdělila, že za odpad uložený na skládku odvádí poplatky v režimu stanoveném zákonem. Jak jsme zjistili, v Hořovicích, kde skládku provozuje stejná firma, také přišli na to, že poplatky za uložený odpad jsou nižší, než stanoví zákon. Město by tak i zde mohlo přicházet o miliony, které by mohlo použít na zahlazení negativních dopadů skládkování. Na krajském úřadě jsem si nechal vypsat poměr mezi uloženým a spoplatněným odpadem za posledních 10 let a právě tam došlo k tomu zjištění, že velká část toho uloženého odpadu není spoplatněna. Dříve to byly to řádově procenta nebo do 10% tento rozdíl uložený oproti spoplatněnému odpadu. V posledních letech je to až 50% nespoplatněného odpadu.
Ze zákona to kontroluje obec, po případě kraj. Zatím obec mlží a vůbec nám nedává odpověď na to, proč se to nekontroluje, nebo kdo by to měl kontrolovat. Krajský úřad se tomu staví zrovna tak liknavě, poukazuje na kontrolní činnost, která by měla být na obci, protože jsou to peníze, které proudí přímo do rozpočtu obce. Možná to bude i několik desítek milionů korun za uplynulé období. Je to ta částka pro obec velmi vysoká. My víme, že to vykazování směrem k nám a směrem ke krajskému úřadu je rozdílné, to znamená, nám je vykazováno podle platné smlouvy, kdežto Středočeskému kraji je vykazováno podle zákona a v tom údajně je ta disproporce, která se nelíbí naší opozici. Ty informace, tak jak jsou vykazovány směrem ke krajskému úřadu, tak tam samozřejmě víme, že by neměla ta výše toho poměru skládkování ve prospěch toho inertu překročit 20%. Ale je otázka, protože to je podle zákona a to je vykazování směrem ke kraji, jestli tímto způsobem lze vymáhat tu částku i z pohledu toho našeho smluvního vztahu. A to právě teď posuzujeme. A v tom smluvním vztahu je kolik? Tam není nic, podle mého názoru. Krajský úřad nám k tomu rozhovor odmítl a v obšírné odpovědi uvedl, že s tím v podstatě nemůže nic dělat. Firma totiž tvrdí, že velkou část odpadu při skládkování využívá jako konstrukční prvky a proto tyto odpady nespoplatňuje. Proti této praxi se ale úspěšně v jiných soudních sporech postavilo ministerstvo. Je tedy s podivem, že firma ani krajský úřad se jeho výkladem neřídí. Garantem za ten zákon je Ministerstvo životního prostředí a pokud Ministerstvo životního prostředí dá výklad, jak ten zákon má být vnímán a jak má být vykládán, no tak přeci nebudu říkat, že teda se tím zákonem nebudu řídit, že pokud žijeme v právním státě, tak budu vycházet z toho, že zákon má být dodržován a pokud je špatný nebo je shledán, že není účinný, tak by měl být změněn, ale nikoliv obcházen. Tato praxe, jak vyplývá ze statistik v Hořovicích a v Čáslavi, trvá již několik let. Přitom jenom ročně by tak města mohla přicházet o desítky až 100 miliony korun. Z hlediska objemu financí je to pro obec tak zásadní věc, že si myslíme, že tu práci si s tím musíme dát, protože když to neučiníme, tak s každým tím časem, který nám běží, se promlčují nároky, které můžeme uplatnit pouze 2 roky dozadu. Zda se poplatků města včas domohou, bude záviset hlavně na součinnosti kraje. Vývoj budeme sledovat.